Vítám se do dnešního videa, už mám nový foťák a já doufám, že mě bude dobře slyšet, dobře vidět a tohle je jenom zkouška a mě teďka nefunguje ten program a opravdu tenhle formát videa tam prostě nejde dát. Takže hledám nějaký jiný, který mi to půjde, což je taky to docela na prd. A mám jenom jednu gigovou kartu, takže můžu nahrávat ještě 5,5 minuty, což je fakt skvělý. Tak tohle je teda můj nový foťák, mám teda BenQ G1. Takhle nějak vypadá krabička, s kterými teďka všechno momentálně asi vypadlo. A doufám, že mi je teda dobře pak vidět. Určitě to je lepší kvalita, to každopádně, ještě tam můžu ukázat, jak to dobře se bude. A teď mi budou vidět všechny vrázky, super. A teď se to zase rozostřilo. No, bude to takový docela boj, ale určitě to má lepší kvalitu než ten můj mobil. Tak jo, já se s vámi těším do dalšího videa a tohle je jenom taková zkouška, možná to smažu. Takže, ahoj!